get some tequila. Takže bazén dělal, vítám u dalšího videa a máme tady narozeniny. Soso konečně vydal aktulky na to. Snížíme si radši grafiku, kdyby náhodou byly nějaké lagy. Takže tak, půjdeme hned do Fort Pinty. Už se na to těším, protože to jsou moje první narozeniny. Soso, oh my god, strašně se těším. Takže asi tak, no. Nevím, jestli byli přidali ty širáci, ale myslím si, že spíš ne. To by určitě psali něco na sesku, na stránkách. Takže asi tak. No, takže se portneme do té Fort Pinty. Měl by být i narozeninový set a bude ten race za 1200 XP. Takže se těším hodně. Někdo mi tady dope nahoře, takže doufám, že to neslyšíte, protože moji sousedi tady jsou mačvou. No, doufám, že mi sem neběhne ségra, nebo máma, nebo tak něco. Oni jsou teď pryč, takže když tak... oh my god, balonky! Oh my god! Hlasy! Ty píšťo! Mohli mít lepší grafiku. Tady jdem. To zněl jako ohňostroj. Možná. Asi jo. No, takže tady máme prostě race. Jo, ježiš, to je ten race. It's speciální. Hip hop, yay, good luck. 1500, kamo! Tpí! Oh my god! Jo! Jo! Jedem! Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Hele, tamhle byla asi Jana, sakra. To je jedno. To je jedna holka z klubu. Je to už... Teď nevím. Nikdo nerozuměl. Jej! Všichni jsme happy. Tak. Takže, aby to bylo... Ne, prosím, friendy, ne. Takže, aby to bylo rychlý, nebo tak co, tak to zrychlím to video a dám tam písničku. Doufám, že zase na to nezapomenu. I wanna dance by water neath the Mexican sky. Drink some margaritas by swing of blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Oh my god, už jsme to dojeli, jej. Pustí. Jo! Jo! Haha! Thanks so much! Da-da-da-da! To bude asi na to ohňostroje, co? Oh my gosh. Jdem. Jo, aha, mě spadlo. Oh, obchod, podívám se do obchodu. Ukaž mi to, co tam máš. Oh, hustý, to vyzkoušíme hned. Jenom nám dám něco našli. Koupíme všechny. Všechny chci. Tak. Jinak tam nic zvláštního není. No, nevadí, koupili jsme všechny. Všichni jsme je by. Já bych se uklidnit. Hustý, happy birthday! To jsme si měli asi přečíst. Tady jedno. Ukaž. No, vypadá to docela zajímavě. Co myslíš, Samara? Jo, Samara říká, že je to moc hezký. And that's all? That's all? That's everything? Really? Počkej, to nemůže být pravda. To musí být ještě něco někde, ne? Kamo, to si ten race můžete jako zajít jenom jednou? What? Are you kidding me? To jsem se těšila celou dobu jenom na tohle. Really? Ne! Počkej, pak mi lidi do komentářů napište, jestli si to fakt můžete všechno zajet jenom jednou a kde je celý ten set na ty narozeniny a to se tam bude přidávat každý den, nebo jak to bude. Ukaž. Oheň, oh my god, Pustí. Takže tak to vypadá takhle. Sem dáme tenhle ten. Pustí, to vám takhle natočí. Co cool. Můžete tam přestat dopad! Bože! Nesnaším marnými parchanty, myslím, že to jsou ty marnými parchanty.
Ne, ta babka tam zase hází tomu psovi ten balónek, že jo? Jasně, ten pes tam dupe jak slon. Miluji své sousedy tady. Oh my god, so cute. Oh, so cute. Tenhle byl pedek na lej. Tak, ještě jsme nevypustili jeden, a to přesně tady ten. Ukaž. Už si těším na Silvestra. V realitě docela. Jestli to teda zase, ježiš, to je taková ta... Taková ta na nic. No. Takže tohle to je ze SSO narozek. Vážně? Všechno. Jo. Jo. Na co se bavila? Jo, jo. Moc se to pobavilo. Díky, že jste mi pomohli aspoň trošičku dělat level na Simr. Jo. Děkuju vám. Díky. Jo. Moc vám děkuju. Moc jste tam toho přidali. Strašně moc. No, no, teď asi mě všichni seřvete. Ne, neboj, na ty druhý den to tam budeš mít znova. Ne, nesmíš to tady hned tomu nadávat. Řekněme, že prostě už jsem to říkala poprý, že tady budu mít narozky, že to jsou tady au, narozky poprý. To jsem tady, hej, ještě jsme tohleto. Zkusme to potom najít. Že to jsme viděli, to je trapný. Ne, já nevím, kam to mám dávat. Takže doufám, že se to bude opakovat, protože jsem čekala, že prostě udělám jako level u Samura a že to bude opět bombastický a že prostě opět bude super jako no, ale ono prostě jako nic. No, nevadí. Nevím, kam se dávají tyhle, takže vám je asi neukážu a chtěla... Ne, chtěla. No, asi to ukončím. A mám trošičku lagy. No, trošičku víc, jak je tady moc lidí, nějak to nedávám, co to je? Jej, to je Siena. Super, mačo. No, takže já se tady s vámi ukončím, protože jde někdo domů a čus! I wanna dance by water neath the Mexican sky. Drink some margaritas by swing of blue light. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? A ještě, když půjdete do Fairgrove, tak tady máte takový levo dort. A to je vlastně v podstatě obchod a na to kliknete a koupíte si dort. Za 10 korun. A nebojte, ten dort nesmizí, doufám, že neslyšíte Skype. Řekněme, že jedna osoba není spokojená, že jsem s ní netočila. No, super, teď jsem to ještě zhoršila. Proč nejsem vidět? Mačvou. Myslím, že mě někdo našel asi z fandů. Nevadí. Co to bylo za smích? Zamávám jim. Čouky, vítejte ve videu. Tak a dáme si sem dort. Tada! A máte dort a můžete si tady krásně najíst. Hej. Takže se teďkon uvidíme u dalšího videa a zatím čus.